Ahoj, mám tu absolutní novinku pro rok 2019, kterou si připravil Deuter a je to pokračovatel legendárního batohu Transalpine Pro 28. Vidíte, že je v úplně novém designu, za mě jednoznačně povedeným. Ten batoh je braný sice jakože cyklistický, ale podle mě je tak strašně prodávaný a tak hrozně legendární kvůli své univerzálnosti. Tahají ho lidi jak do města, tak na turistiku, tak přesně i na to kolo a za mě úžasný batoh se spoustou praktických kapes, s bytelným zádovým systémem a ještě jako rozhodně povedený po nějaký designové stránce. Tak, proč cyklistický, tu vidíte hnedka. Tady obdepnu tady ten helmet holder, neboli držák helmy. Ten je zde. Hnedka pod ním je první přední kapsička, která v sobě ukrývá takovýhle praktický organizér na bajkový příslušenství. Dáte sem pumpičku, dáte sem nějakou lékárničku, náhradní duše, zkrátka takový to příslušenství, kterou pro tu cyklistiku potřebujete a určitě využijete. Hlavní kapsa, která je dostatečně velká, batoh má objem 28 litrů, váhu nějakých kilo a půl, což je celkem dost, ale na to, jak je ten batoh zpracovaný, tak si myslím, že to tak nějak vychází. Batoh je kompatibilní s vodním rezervoárem a právě tenhle ten nový model má special kapsu pro ten rezervoár. Dřív se ten rezervoár dával do té hlavní kapsy, tam bylo takový to poutko, když to teď má vyloženě svoji kapsu na zip, kam se připne a pohodlně ho tam dáte, potom tu hadičku prostrčíte touhle s tou dírkou, dáte ho, zasunete ji do toho ramenního popruhu a můžete spokojeně nasávat. Tak za mě hlavní výhodou toho modelu Transalpine jsou určitě ty dvě komory. Dvě komory je perfektní věc, obvykle se dělá na větších baťozích, takže super, že ho dali je tady na tu 28. Perfektní proto, že když chcete mít jednu velkou kapsu, tak jednoduše ten zip uvnitř rozepnete, uděláte z toho jednu velkou, když chcete dvě, tak ho zapnete, máte dvě kapsy, ve kterých dokážete pohodlně oddělit mokré prádlo od suchého, špinavé od čistého, nebo tam nacpat nějaký spacák klidně, něco takovýho. Super věc rozhodně, po stranách dvě elastické kapsy, tady s těma popruhama, paráda, dáte si tam nějakou láhev, tím popruhem si to trošku utáhnete, takže vám tam nebude plandat. Skvělý. Součástí batohu je samozřejmě pláštěnka. Ten batoh je sice nějakým způsobem voděodolný, ale samozřejmě, když potkáte nějaký větší déšť, který vás spláchne, tak prostě skrz ty zipy se ta voda dostane. Takže pláštěnka stopro velkou výhodou. Já vám ukážu, jak se to dá přepnout. Ona je tam připnutá napevno, ta pláštěnka samozřejmě, že se dá dát, že se dá odepnout. Nicméně, proč byste to dělali, že jo, když vám to tam takhle pěkně drží. Tak a teď se dostáváme k srdci celého baťohu a to je zádový systém. Transalpine má jako vždycky zádový systém Airstripes, který je tvořen dvěma oproti minulé kolekci trošku potuněnýma panelama. Nicméně myslím si, že ten systém furt funguje na stejný bázi a to na té. Když si ten batoh dáte na ty záda, tak prostě mezi těma dvěma panelama furt cirkuluje vzduch. Vzhledem k tomu, že tenhle ten batoh má to označení ještě Pro, který značí ten zádový systém trošku vypolstrovanější, tak ten bederní pás je opravdu jako pěkně vystužený, plus tam najdete dvě kapsičky, do kterých dáte nějaký kapesníky, telefon, takový ty nejdůležitější věci. Opět popruh na dotažení těžiště, perfektní věc, když jdete někam do kopce nebo pojedete do kopce, tak potřebujete ten batoh spíš mít namáčklý na těch zádech, aby vás stáhnul do toho kopce, zatímco když jedete dolů, tak spíš si zase všechny ty popruhy trošku povolíte a on vás bude jak kdyby vyrovnávat. Takže zádový systém podle mě povedený, pohodlný, úplně v pohodě.
No a dostáváme se k mý nejoblíbenější kapsičce a to je tady ta skryťácká přesně za zádama. Podle mě perfektní věc pro nějakou peněženku, telefon, něco. Myslím, že celkem odolný proti zlodějům, že to máte přímo za zády. Aleč to nevypadá, tak ta kapsa je umístěná úplně super, protože je to přesně tak, abyste pohodlně mohli strčit tu ruku za ty záda a tu peněženku nebo ten telefon nebo cokoliv jiného si vytáhnout. Tak já myslím, že to je snad vše. Batok fakt pěkný, snad jsem na nic nezapomněl. Deuter Trendselpine Pro 28.